Já myslím, že pojedeme dolů. Já myslím, že pojedeme dolů. Co je? Seč! Seč! Jo. Kom jak šeš, no? Tady to... To můžu vidět, co? Ty čo to jenom chcíplo, ale. Seč do prstu. Ani nevím. To nejde? Dobrý?
Vždycky, když tohle uděláš, tak to chcípne, víš? Vždycky, když tady to uděláš, tak to chcípne. Hej.
za ním. Já bych řekl tím prostředkem, jak tam je naproti ta rejha na gumu. To když vyjedeš, jsi dobrý. To třeba vypadá hodně, uvidíme, ale pak to musíme tahat. Drž se prostředku! Oh shit! Dobrý. Dobrý, pohodě. Tamhle Denny, jestli to půjde, do šikma. Teďka to Denny, nastartuj to a přehoď to, zkus to zvednout, běž na druhou stranu motorky. Nepřehodím to tak lehce, kurva. A zkus to, jestli se postaví, abys měl přední kolo tam. Nastartuj to. Sedni si dozadu, to nejvíc.
To je nový. Takový to dělat nebude, to tak nedělá, když to je jetý trochu. Ztrácím kontrolu tady nad tím bajkem. Jako. Ty se tady musíš anebo hodně pomalu, anebo normálně rýsnout to dozadu na dvojku a guess. No já jsem jel k tomu, že jo, až, a pak jsem přidal. Trošku jsem se sekal, nebo kládu, tam byl nějaký klacek. Ale ty jsi jel krásně, tebe nestáhlo tě, víš? No ne, tak tam to nebyl problém jet prostředkem. Ty jsi nahoře vyjel blbě. Ty jsi už nahoře tam skočil do jámy, ty jsi tam byl blízko zadním kolem, ty jsi se rozjížděl ze šikma.